Tady ty svoje. Používali si je na husických hradbách, jo? Teď bude druhá. Bacha tam bude trošičku silný. Bude na tý bacha. Bole mi ústa! Samozřejmě, že by střílené do vzduchu, jak střílíme dneska. Ale asi zhruba 300 metrů. To bylo všechno do 300 metrů. Víte, tam větší bugr dělal ten zvuk, protože ty koně na to byly vyklí. Nebylo to jak dneska western, jo? To jo. Prostě, že se střílí a koně se neplaší. Tehdy to bylo, prostě ty koně se toho báli, protože ten výstřel byl strašně drahej.